wieczór Państwu. Bardzo jest mi miło powitać dzisiaj Państwa w naszej sali koncertowej, jak też chór z Szumperka, chór Motyli. Drodzy Państwo, dzisiejszy koncert jest kolejną uroczystością zorganizowaną w ramach projektu Muzyczny Portret Narodowy, w którym my Polacy współpracujemy z naszymi najbliższymi sąsiadami Czechami. Cześć Boże, dobry wieczór Państwu, witamy na naszym koncertu. Młodzieżowy chór, młodzieżowy piewecki chór Motyle ze Szumperka, z naszego miasta, się Wam przedstawił utworem angielskiego barokowego autora Henryho Parcela pod tytułem Jasaj trupko, co w przełożeniu do języka polskiego brzmi Raduj się trąbko. Mam wrażenie, że dzisiejszy koncert to nie tylko muzyka, śpiew, ale też właściwie spektakl. Skąd pomysł na tupnięcia, na włączenie różnych innych instrumentów, klaski, oklaski, no tego było mnóstwo. No, my si myslíme, že zpívání takové akademické bez hnutí v tváři, že je velmi nezábavné pro obecenstvo. A tak se snažíme ho zpestřit, jak to jde. Zvlášť to dětské zpívání může být jednotvárné, proto se snažíme nějaký instrument. A myslím, že vypadá dobře, když děti vystoupí ze sboru a hrají na ty housličky nebo taky někdy na flétny. No a jsme rádi, že právě teď v posledních několika letech jsou naše děti do toho zpěvu tak zapálené, že je na nich vidět, že zpívají rádi, že jim to dělá potěšení. Nám taky. Trudno mi uwierzyć, że oni na co dzień też słuchają muzyki klasycznej. Jakie są ich te zainteresowania poza sceną? Já si myslím, že v tom sboru se naučí trošku tu klasickou muziku vnímat a že to pro ně bude užitečné do budoucna. Samozřejmě jinak jsou to děti jako každé jiné, mají velmi rádi soudobou populární hudbu a dobře se v ní vyznají, ale my máme radost z toho, že nám proti té klasice nikdy neprotestují a že ji s velkou chutí přijímají a dovedou na ní strávit mnoho hodin usilovné práce, aby ta skladba dobře vypadala a nikdy neprotestují. Czy ta praca, którą wykonujecie, poprzedzająca koncert taki jak ten dzisiejszy, to również rozmowa o tekście? Určitě ano, určitě ano. Když se začíná skladba připravovat, tak se snažíme těm dětem vysvětlit veškeré souvislosti, aby věděli, o čem zpívají, aby věděli, o čem mluví text a taky třeba historické souvislosti, od které doby ta skladba přichází, kdo v té době žil, co se v té době dělo, snažíme se o to. Oh,
A jak ksiądz znalazł się tutaj razem z chórem? To przypadek i czy w ogóle można wierzyć w przypadki? Nie wiem, czy przypadek. Tak naprawdę wczoraj, przedwczoraj dostałem właśnie zaproszenie, żebym tutaj przyjechał właśnie z chórem z Motyli tutaj do Nysy. Oczywiście z radości przyjąłem zaproszenie właśnie po to, aby robić za konfesjonera, za tutaj właśnie wprowadzać. Dziewczyny, jakiej muzyki słuchacie na co dzień? Jakie hudby posłuchacie każdy dzień? Ja myślę, że tak różnie od popularní scény až občas i přes tu vážnou, protože nás k tomu asi určitě vede to zpívání v tom sboru. Většinou zapnu rádio, nebo si pustím právě tu vážnější hudbu, když třeba přijdu domů ze sboru, tak jsem naladěná na tohle, tak podle toho. Tak hlavně tu živou, alternativní, nějaký kytarovky a tak. Lubíte to, co zpíváte? To naprawdę sprawia vám přijemnost? Máte rádi to, co zpíváte? Vám to dává radost, to, co zpíváte? Já si myslím, že určitě většina věcí, občas se stane, že dostaneme nějakou věc, která se nám třeba ze začátku nelíbí, ale když ji nacvičíme do konce, tak zjistíme, že vlastně je to zase strašně krásný hudební kus, takže myslím si, že se nám všechno, co zpíváme, určitě líbí. Zpíváte opravdu perfekcyjně. Jak wiele muselo jste poświęcić, żeby osiągnąć tak vysoký poziom? Tak. Tomu se asi neříká obětovat, pokud to máte rád, takže... Nevím, jakože určitě jsme museli omezit jiné zájmy, ale za to to stojí. Tak máme zkoušky dvakrát týdně v úterý a v pátek a vždycky na hodinu a půl, a což si myslím, že není tolik. A pak máme v průběhu roku víkendová soustředění a o prázdninách soustředění na 14 dní, ale myslím si, že v jiných sborech se to dělá mnohem víc a zkouší třeba 4x, 5x týdně, takže určitě na nás není kladen nějaký velký nárok. Co jest dla was największą nagrodą za wysiłek, który wkładacie w osiąganie właśnie tego poziomu, który mieliśmy okazję usłyszeć? Určitě pokud poznáme na našich divácích, že se jim to líbilo podle potlesku, podle zájmu o přídavky a tak, to je pro nás největší odměnou, bych řekla. A druhou odměnou si myslím, že ten kolektiv, který si vlastně za tu dobu, co do toho sboru chodíme, vytvoříme, protože když třeba my se scházíme i různě mimo zkoušky, někdy o víkendu, někdy prostě různě přes týden, a rozhodně to není tak, že když skončíme ve sboru, že bychom opustili ty lidi, s kterými jsme vlastně do toho sboru chodili, ale scházíme se pořád dál a dál, takže určitě nám to potom dá takovou jakousi dávku toho přátelství. Że tak rzadko gościmy zespoły o tak wysokim poziomie wykonawczym. Fantastyczny chór. Nie wyobrażam sobie, aby w przyszłym roku moglibyśmy się obejść bez chóru Motyli w Nysie ponownie. Ogromne dzięki, chór Motyli. Życzymy wszystkiego najlepszego. Ogromnych twórczych sukcesów i do zobaczenia w Nysie. Dziękujemy ślicznie. Dziękuję Państwu również bardzo serdecznie. Dobranoc.